Kopřivnický magazín je u konce. Nicméně všechny odvysílané reportáže jsou také na našem kanálu YouTube a na našich webových stránkách www.ktkstudio.cz. Aktuality najdete na našem Instagramu a také na facebookové stránce. Na e-mail studio@ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařazujeme do vysílání až pátek 25. listopadu od 16 hodin z důvodu technické pauzy. Těšíme se příště na viděnou.